Čau, tady Mates a chtěl bych vám ukázat tutoriál na nějaký tričky. Udělám vám dneska tutoriály na 2 triky. Udělám Eiffelovku a Daisy Baby. Začneme Eiffelovkou. Teď už jenom jak na to. Eiffelovka se dělá tím způsobem, že si provázek dáme takhle mezi 2 prsty. Přichytíme ho palcem, prohodíme prsty mezi sebou, chytíme provázek tady v té díře a jenom necháme jojo svisnout přes prst. Máme Eiffelovu věž. Teď už jenom zase, jak to vypadá. Tak, teďka ještě vám ukážu ten trik Daisy Baby. Tak tohle to byl trik Daisy Baby. Vám ukážu, jak na to. Provázek si chytíme jako na Rock the Baby. Potom si tento provázek chytíme tady prstama, ale neuděláme to tak, že to jenom takhle převěsíme a roztáhneme, aby se nám to jenom takhle prohupovalo. My to uděláme tak, aby se nám to točilo, takže si provázek chytneme takhle a takhle ho otočíme, aby jsme měli v ruce takovejhle kolečko. Teď už to vlastně jenom vememe a protáčíme skrze ten trojúhelník. Teď, ať vidíte, jak to vypadá, tak to udělám ještě znova. Těším se na to, až budu mít od vás nějaký zhlédnutí, třeba i nějaký odběr. Když se vám video bude líbit, tak neváhej dát like. No a jestli se ti líbit nebude, no tak to dislajkuj, ale moc to nezlajkuj. Jo, takže dík a čau.